Česká spořitelna je největší banka v České republice a rozhodla se změnit koncept obsluhy zákazníků na pobočkách s tím, že přešla na takzvaný one device, to znamená jedno zařízení na stůl. Obnášelo to, že se bankéřům vyčistil stůl od všech ostatních zařízení. Mají jeden tablet, na kterým jsou schopni plnohodnotně pracovat. Jedna z kritických věcí, kterou bylo nutné vyřešit, byl tisk, kdy vlastně na trhu se ukazuje, nebylo dostupné jiné řešení pro takového korporátního klienta. Takže jsme se na to s Vysoftem zaměřili a zkusili jsme udělat návrh řešení. Vysoft se s tím nějak softwarově popasoval a něco připravil. V tuhle chvíli to používá kolem 4000 uživatelů jako denně. Takže je to poměrně velká záležitost a přechod na toto řešení byl prakticky z pohledu tisku bezbolestný. A celkově bych to zhodnotil tak, že ta realizace byla poměrně rychlá a dle nějaké naší předběžné dohody velice, velice příjemně mě překvapila spolupráce se solution architektem a projektovým manažerem, který byl v tu chvíli v jedné osobě, ale ukázalo se to jako nesmírně přínosný, protože byl schopen všechny potřebné věci tlačit velice efektivně a pomáhal nám odbavovat i věci, které bychom třeba měli řešit sami. Nicméně s tou denní agendou, kterou jsme měli spojenou s vlastní migrací, nebyl na všechno dostatečný prostor. Takže věřím tomu, že díky této invenci toho člověka jsme zkrátili čas celé migrace napříč RSTE minimálně na polovinu. Nyní celá spořitelna upíná síly k nějakému přechodu do cloudu, který už probíhá. Spolupráce s firmou Vysoft probíhá dobře, protože máme naše dobré vztahy nastavené historicky a doufám, že se nám to podaří držet i do budoucna.